Sladký bílý chlebík s kondenzovaným mlékem. Lahodný, měkký, nadýchaný, ve tvaru malých bochánků. Pro mě úplná novinka, po které se doma jen zaprášilo. Vítejte u nového videoreceptu. 340 mléka. Do nádoby od pekárny nalijte 340 gramů mléka pokojové teploty. 40 gramů másla. 40 gramů rozpuštěného másla. 50 gramů sladkého mléka kondenzovaného. 50 gramů sladkého kondenzovaného mléka. 7 gramů sušeného droždí. Přisypte 7 gramů sušeného droždí a vše v nádobě promíchejte. 60 gramů cukru. Dále přisypte 60 gramů krupicového cukru. 500 gramů hladké mouky. 500 gramů hladké mouky. Půl lžičky soli. A půl lžičky soli. Nádobu se surovinami dáme do pekárny. Nádobu se všemi surovinami vložte do pekárny, navolte program těsto a pekárnu nechte pracovat. Hotové těsto si přendejte na pracovní plochu a odkrajujte z něj kousky o 40 gramech. Celkem jich budete mít 24. Z každého dílu těsta vytvarujte bochánek a vraťte ho zpět na pracovní plochu. Všechny bochánky lehce zasypte hladkou moukou, zakryté potravinovou fólií a nechte 15 minut kynout. Po 15 minutách fólii stáhněte. Vemte si bochánek a na pracovní ploše ho prsty roztáhněte. Poté ho zabalte. Nejprve přehněte vrchní část, poté strany a nakonec spodní část. Opět v rukou tvarujte bochánky, které vkládejte na plech vyložený pečícím papírem i po stranách. Jakmile budete mít všech 24 bochánků hotových, opět je zakryjte folií a nechte je kynout 45 minut. Před pečením bochánky lehce zasypte hladkou moukou, vložte je do trouby předehřáté na 160 stupňů a pečte je 20 až 25 minut. Po upečení nechte bochánky zcela vychladnout. Malé bochánky si můžete dát k snídani nebo k večeři namazané třeba marmeládou. A i druhý den jsou stále výborné. Z dnešního videa je to vše a pokud se vám líbilo, můžete ho podpořit lajkem nebo sdílením. Mě můžete podpořit odběrem kanálu. Také nezapomeňte kliknout na zvoneček, ať vám neuteče žádný nový recept. Dále mě najdete na Instagramu a Facebooku. Budu se na vás těšit u dalšího videa. Mějte se hezky. Ne, nemůžeme to ještě tak. Ne, teď ne. Až řekne mamka. Můžem? Jo, můžem. Nebojte, čím mluvám. Ano. Protože já jsem nemocnej. Ano. Mluváš hlá. Ano. S mlékem. Mlékem. Které nechutné. Co to kůl? Můžu? Na to celinku? No. Taky. Taky. Dej tomu bráško. My tady asi děláme chleba.